třetí, 24. Včera chystáno, Otmar Štyrlingl otevírá sjezd ve Wengenu, sjezd, který je náhradou za Beaver Creek, proto trošku kratší s minutou 45 časem. Jinak Jan Zabistřan pojede s číslem 58, takže i na Honzu Zabistřana se velmi těšíme a budeme držet palce. Teď už ale sledujeme to, co se přímo děje na trati. Ale Otmar Štyrlingl teď letěl hodně do záklonu. Tady na odkloněném svahu se opět snaží chytit tu rovnováhu a blíží se Kernan S. Tak nájezd 104,5, malinké přibrždění, hodně se do toho opřel, ty lyže mu drží, to je dobře, to je dobře. Výjezd 78,8, tak se to měří až v tomto úseku, kdy už zase vlastně závodník tu rychlost získává. No, jsem na to zvědavý, jestli to nechtělo spíš přes 80, ale ono se to od televize mluví. A teď už znovu sjezdový postoj, jak jsem říkal, tím, že se jede pouze minuta 45, trať je trošku kratší než v tom klasickém Wengenském Lauberhornském sjezdu, protože tahle tam má necelé 3 kilometry a ta trať, která se jezdí jinak, je přes 4, tak teď jsme viděli další skok, šel trošku víc dopředu, mezičas a rychlost 142 km v hodině. A to už má za sebou skoro minutu a půl jízdy. Zebehorn Sprung, tedy ten zebehornský skok. A tady úsek, o kterém jsem hovořil, když jsme viděli ty záběry předtím, kdy jsou tam vlastně dost nepříjemné komprese. No a teď už vlastně poslední zatáčka, nájezd do cíle a Štyrlingl je v cíli 1.44.57. Je to přesně to, co jsem říkal, na minutu 45. Je to nachystáno. A teď čekejme, co předvedou další, protože jízda, kterou tam předváděl Štyrlingl, ta byla hodně zajímavá. Tady na Minškante to myslím bylo, když šel takhle do skoku a trošku se přetočil ve vzduchu. Kernan S v přibrždění, prostě pluh ve sjezdu. Jak by ne, když tam nemůžete nalétnout nějakou extra velkou rychlostí, protože v té chvíli byste nejspíš skončili v sítích. Price Bennett. Všechna umístění nastupních vítězů má z Valgardény, to je jeho oblíbené místo, ale samozřejmě se může prosadit i tady, i když tam bych spíš čekal něco víc od jiných Američanů, třeba od Ryana Cochrana Siegla a skoro bych řekl od Jareda Goldberga, tomu by tahle trak mohla sedět. Tak na Minškante je lepší než Stringer a jede vyšší stopu, ale ztrácí 12. Čas je úplně parádní, teď na Kernan S vidíte, že úplně jiným způsobem tam přijíždí, udělal takové ještě jedno esíčko svoje, kdy přibržďoval. Nájezd byl pouze 103,4, ale výjezd je 80. Takže to je dost zásadní, protože v tomto úseku, než se to zase rozjede, tak tam prostě závodníci potřebují, aby ta rychlost šla podstatně víc nahoru. Přesto je tam nyní ztráta 23 sekundy. Tahle ta část, dá se říct, je taková super obřáková. Sprung a ztráta 22 setin. Nádhera, vidíme, že teď byl hodně těsně u sítí, musel se víc rozbalit, ale udržel se na hranách kříží a nesklouzlo mu to až do těch sítí. Bennett je v cíli o 44 setin za zatím vedoucím Otmarem Štyrlingrem. Má to taky plné kecky, ale je to docela dobrý začátek. Já bych tohleto určitě chválil i tady tím způsobem, jak on najel, prostě nepřibržoval pluhem, nýbrž udělal jeden oblouček a ty lyže prostě měl hned zaříznuté, obě dvě. Uvidíme, jak to nakonec dopadne. Stringer neměl úplně perfektní jízdu a Bryce Bennett je za ním, ale perfektní jízdu to možná předvede jeden či dva závodníci, ale někdo z nich prostě vyhraje. Tak vidíme, jak tady vlastně závodníci najíždí do toho úseku, kde se vyne ta běžná trať Lauberhornského sjezdu. ...36 metrů led. A dvě desetiny ztráta, vidíte, že trošku pust tady přetáčí, on tam člověk to tlačí do toho svahu, jak to jenom jde na Canadian's Corner, ale
Teď už jdeme do sjezdového postoje, 104,9, stejný způsob jako Bryce Bennett, takže nepřibržďování pluhem, nýbrž tím esíčkem. Bije 78,7, to je trošku méně, než by potřeboval. Tam Bryce Bennett jel, jak víme, rychleji. To 140,5 km v hodině, tam jsme viděli u Stridingera 142,12. To tam stále ještě visí, protože Stridinger vede v běžné pořadí závodu. Na místě už celé jistě ty nohy dost bolí. I na té dlouhé trati si vlastně musíme uvědomit, že závodníci jedou dlouhatánský úsek pouze ve sjezdovém postoji, kdy tam není tak strmý svah, kdy vlastně jsou zabaleni a hodně hraje třeba roli to, jakou mají kombinézu, jak mají mázu, lyží a tak dále. Ale ta obtížná pasáž, kdy vlastně jedou v obloucích, ať už superobřákových nebo těchto sjezdařských, kdy jsou tam nějaké skoky, terénní vlny a tak dále, tak to prostě mají stejné, to znamená, tam ty nohy bolí taky. Možná samozřejmě vzhledem k tomu, že pak pojedou o čtvrtě minuty déle, tak to bude bolet ještě víc, ale i tak je, i tento sjezd je samozřejmě strašně náročný. Na trati je Nils Allegre. Tak jsme viděli, že se snažili hodně těsně na Hunčopfu k té té věžičce, dokonce bych řekl, a možná to uvidím v nějakých opakovaných záběrech, že neletěl nějak extra daleko, že se snažil lyžema vlastně jako držet ještě, držet se na sněhu. Teď jsme viděli dost dlouhé přibržení, ale tak řekl bych tak v půlce, nebo těsně před nájezdem do Kernan S, takže trochu dřív, než třeba předváděl Stridinger. A výjezd s Karen S byl 77,77, což není tolik. Na druhou stranu rychlost 142,6 km hodině, je možné, že zase bude něco stahovat ze ztráty na Stridingera. Zelbehom Sprung, ale ztráta narůstá. Tady ty terénní vlny, to je jak dropy ve skikrosu skoro. Tam zapumpoval, jinak ta jízda na pohled moc pěkná, Nils Allegre přes 103. Dostal se pouze před Andrease Zandra z Německa. Před ním je Bryce Bennett a dál vede Otmar Stridinger, ale ti největší favorité samozřejmě ještě přijdou. No a tady Silbersprung. Nahoře připravený a vlastně už i na trati je Justin Mourisien. Zatím ještě nemá umístění na stupních vítězů, ale třeba Bourneau byl velmi blízko, kde skončil na čtvrté příčce. To má několik šestých, sedmých míst. Bude to tady dlouhatánský skok, 42 metrů. Tak a další dlouhý skok na Minškanté. Hodně ho to sneslo dolů. Vidíme, jak to bude pokračovat dál. Canadian Corner a teď už Kernan S. Znovu to místo, kde on takhle vlastně udělá ještě jedno esíčko předem. No, je to 80 km v hodině, to je to důležité, to je ten hlavní údaj, to, že ti závodníci vyjíždí třeba s rychlostí 104, 105 km v hodině a nemají třeba 106 při nájezdu. Zas takovou roli podle mě nehraje, spíš ten výjezd a ten, když je přes 80, tak to pomáhá. Aspoň teda proti těm současným. 143,1 desetina km v hodině. Trošku riskuje, řekl bych, že vlastně v té zatáčce i tím, že tam zvedal tu vnější lyži, tak to teda bylo dost divoké, ale ustál to. 17 je v tuto chvíli ztráta na mezičasu na Stridingera. Pěkně jede. Justin Mourisien je druhý o 19 za Stridingerem. A ten tady dál sedí.
Sice ta jízda, jak jsme viděli, nebyla třeba dokonalá, ale dál se drží na prvním místě. A pozor, teď už přijde na řadu Alexander Omotkilde. Tady je ten dlouhatánský skok, řekl bych, že skoro až zbytečně tak dlouhý, 42 metrů nebo 43 metrů. Hodně i to bouchlo do kolen, tam závodník tím, že dopadá z takovéhle výšky, přestože do nakloněného svahu, tak to prostě rána je pořádná. Ale zvládl to. No a teď už pojďme na Alexandra Omotkildeho. Dvojnásobný vítěz ve Wengenu ve sjezdu, samozřejmě má k tomu i vítězství super obřím slalomu. Tak, 34 metrů pouze, myslím si, že to je lepší v tomto směru, že skáče takto a vidíte, že dokonce v letu už měnil směr lyží a to bylo hodně divoké, také ho to sneslo docela dolů, 22 setin byl náskok na mezičasu, ale víme, že v jiných místech se to rozhoduje. 101 km hodina je, to bylo hodně pomalé, ale podívejte se, tam bude výjezd přes 80. 82 km hodině, ano, nájezd pouze 101,9. A Lucky Train, jak se občas říká, mu tam zrovna jel, takže Alexander Omotkilde teď může spolehat i na mírné štěstí, protože když závodník tam zažívá ten vláček, tak se tomu říká Lucky Train, no. A náskok sice zůstává na 50 setinách, ale Omotkilde teď to vypadá, jako kdyby nevěděl, že ta trať jde mírně doprava, takže to stočili, že do strany. Na druhou stranu, ale to zvládá i v tomto úseku, síly má určitě docela dost. Kilde půjde na první místo. Ano, 44 setiny náskok. Alexander Omotkilde střídá Otmara Striedingera na první místě. Tak v sektoru 4 byl až čtvrtý nejrychlejší. A tady vlastně vidíme trošku akrobatického lyžování. Tohle to je na Silberhorsprungu a to předtím bylo zřejmě ještě trochu výš. A teď uvidíme, jak to budou mít další. Florian Scheidr z Itálie je nachystán. A Kilde je sympaťák. O to není pochyb, když přijede, usmívá se prostě. Pohodový chlapík, jako většina lyžařů, musíme fakt chválit, že tam není žádná velká nevraživost. Kolik bude ten skok? Byl 37 metrů. Jede na polet klidněji, než jel před chvilkou, Alexander Omotkilde. Tam je nepříjemné na tom minškante, že vlastně jsou tam ty nerovnosti a závodníka, a potom, když přijíždí do Canadian Corn, tak vlastně mu to ty lyže hodně mu poposkakují. Tím, že do toho se opírá sluníčko, tak tam zřejmě ještě bude trošku horší ta podložka, na které závodníci pojedou s těmi vyššími startovními čísly. Ti to prostě budou mít strašně těžké. No ale jdeme dál. 64 setin je ztráta. U Scheidra jsme viděli, že při výjezdu měl rychlost pouze 78,39 setin kilometrů v hodině. A pouze berme v uvozovkách, ale tady pro účely toho, aby třeba byl vítězem, je to méně, než by potřeboval, protože tam výjížděl tam Alexander Omotkilde 81,99. Teď už to tady mám ještě upravené. Nájezd do Kernen SU Kildeho byl pouze 101,89. Viděli jsme tam nájezdy kolem 105-106 km hodině. Teď jsme viděli velmi vysokou rychlost 144,22 setin km hodině. Takže takovouhle rychlostí tam závodníci jedou na lyžích. Ale že trošku poposkakovala, udržela se a na cílovém esíčku Scheidr v cíli na druhém místě. No tak. To je teda něco. Druhá polovina závodu byla úžasná v podání Scheidra. Tady při nájezdu Kernen S. Tady si myslím, že Ital příliš zbrzdil a to je ono. Prostě správně odhadnout, jak moc brzdit, jak to pustit. A teď už Marko Odermatt, který vede průběžné pořadí
závodu, který vede průběžné pořadí celého světového poháru. 176 bodů ve sjezdu, celkem, abychom měli představu, 736 bodů. S tím, že v obřáku má 400 bodů a v Super G 160, takže opravdu hodně. A je to domácí, ten by to tady na Hůčovku, případně dalších místech měl umět. Teď sledujte, jaké jsou tam ty nerovnosti na Minčkanté. Vyrovnává to na čas, který měl Alexander Omotkilde v tomto úseku, to znamená, ten pršek jede opravdu hodně dobře. Skoro nebrzdí, opřel se rukou dokonce o sníh, tak to jsem zvědavý, jaká bude ta rychlost při výjezdu z 81,5, tak víme, že Kilde tam měl 81,99, možná se to ještě upraví, no vidím to tady na tisových stránkách 81,45, ale vidíte náskok, 31 setin proti mezičasu Alexandra Omota Kildeho. A víme, že ve spodním úseku Alexander Omot Kilde jel až čtvrtý nebo pátý nejrychlejší čas v tom úseku, v tom sektoru číslo 4, pátý dokonce, a třetí v sektoru číslo 3. Takže možnosti a šance pro Marka Odermata tady jsou. Je tady další mezičas, na něm je 35 setin náskok. Marko Odermatt, ten má úžasný cit pro spust, úžasný cit pro to jet ideálně i na hranách lyží, prostě nebrzdí tolik, jak brzdí třeba někteří horší závodníci, i když i ti jsou skvělí, o tom není pochyb, kdokoliv, kdo tady na té trati startuje, je prostě perfektní, není o tom žádný pochyb. Malinká chybička těsně před cílem, ale ani to na to nemělo vliv, protože Marko Odermatt je v cíli a vede s náskokem dokonce. 1,80 setin. Všechny úseky zajel nejrychleji ze všech zatím. Tak. Čekal jsem, že teda ten závod bude trošku vyrovnanější mezi Markem Odermattem a Alexandrem Omotem Kildem. Oberhorn běžně o víkendu, přichází kolem 100 000 diváků, teď už jich tady samozřejmě také nějaká desítka tisíc je. Dělají skvělou atmosféru, ale víkend ten vždy bývá prostě narvaný lidmi a i pro ně úžasný zážitek. Teď už vyjíždí na trať další domácí, a to Nils Hinterman. Sedmý muž z Bormia, přestože začátek sezóny neměl úplně ideální ve Valgardéně, což vlastně u podivu byly vůbec ty první závody světového poháru ve sjezdu, tak tam byl až nějak 26. a myslím, že 10. v tom druhém souboji, takže 26. místo určitě nebylo takové, které by si představoval, ale sezona je dlouhá, těch závodů se jede dost, navíc tady v Wengenu dokonce dva. Rychlost pouze 77,7. Zinterman umí udělat krásný sjezdový postoj, prostě zabalí se, vyhrbí se, aby ho správně obtékal vzduch. Ostatně tohleto ti nejlepší závodníci trénují i ve větrných tunelech, takže i letech, před pár lety čeští reprezentanti, i ty juniorští, trénovali právě větrném tunelu na VZLU tady v Praze, ve Pelích. Takže připevněné k podložce, vlastně pouze se přenastavilo vázání, aby do ní část závodník ve svých lyžákách mohl se zacvaknout a pak už proti němu šel proud v určitých rychlostech a on si zkouší vlastně, co znamená, co když roztáhne víc ruce, když je dá víc před sebe, když se víc nahrbí a tak dále, prostě těch pozic je různě a jde o to si to zažít. Nils Hinterman mezi tím šestý. Aby vlastně to tělo mělo takovou tu svalovou paměť, kdy ví, že když jede v nějakém postoji, takže ho vzduch obtéká nejlépe, nejrychleji. Tady ještě jednou
muž, který vede průběžné pořadí závodu, Marko Odermatt, s ohromným náskokem 1,80. Mimochodem ta ztráta Stridingera, který jel s jedničkou a ta jeho jízda sice nebyla dokonalá, ale nejel vůbec špatně, tak ten už má ztrátu 1,25, což je docela dost. Dominik Paris. Závodník, který v téhle sezóně už dokázal vyhrát, vyhrál ten dlouhý sjezd ve Valgardéně, takže i Dominik Paris je jeden ze spolufavoritů na vítězství v dnešním závodě. Dlouhatánský skok, malinko víc doleva, než by potřeba ze svého pohledu. Ale ztráta je pouze 17 proti mezičasu Marka Odermatta. Ovšem potřebuje teď Kernan S jet hodně přesně. Příliš nespomalovat v tomto úseku, tak pouze si přibrzdil pravou nohou, hodně se opřel, nejel tak daleko, aby nenechal se jakoby vyvážet tou rychlostí, což je možná škoda, to byla asi třeba chyba, pokud to vidíme a porovnávám pouze s tím časem nebo s tou rychlostí, kterou měl při výjezdu, protože Marko Odermatt měl 81,45, ve chvíli jsme se koukali, tam bylo 81,5. Alexander Omot Gilde měl 81,99 dokonce. Setin ztráta, ale rychlost 145,13 km hodině. To bylo trošku divočejší, dalších 12 tam přibývá ztráta. Přesto těch 89 ztráty by pořád ještě směřovalo k nějakému třetímu nebo čtvrtému místu. Ale na vítězství už to v tuhle chvíli určitě není. Dominik Paris přesto předvádí parádní jízdu, je čtvrtý v tuto chvíli za týmovým kolegou Florianem Schaderem. Díval se na ten výsledek, podíval se na ztrátu, viděli jste, že s tím spokojen není. To takhle prostě víme, že Dominik Paris mívá, ale na druhou stranu i tak je to další skvělý borec. Třeba bude mít jiný den, trošku větší. A tady to trošku klouže. Jdeme dál. Cyprien Sarrazin. Vítěz z posledního sjezdu závodu v Bormiu. Přesně před dopadem se zabal do sjezdového postoje. Každou chviličku prostě potřebuje využít. Vidíte, jak jede vysokou stopu, to je hodně zajímavé. Cyprien Sarrazin má určitě dobře nabroušeno, protože ty lyže ho držely ve správném směru. Rychlost 104,8, přidržení pravou nohou mírně. Krásně rychlej přechod z oblouku do oblouku. A rychlost 80,9 km hodně při výjezdu. Hlavně si uvědomme, že v tuto chvíli Cyprien Sarrazin nemá příliš velkou ztrátu na vedoucího Marka Odermatta a může znovu bojovat o stupně vítězů. Otázka, jestli to bude stačit na Odermatta, protože ten i ten spodek tratil krásně čistě. Super obřákové oblouky, které Cyprien Sarrazin samozřejmě taky umí. Pohled z kamery, která je na dronu, ten je taky určitě velmi zajímavý. 23 je ztráta, teď tam Sarrazinovi malinko poodskočila ta levá liže, přitom měl 142,5 km hodině. Je, teď ho možná rozhodila tyč, malinko to není brnklo, takže ve vzduchu tam hledal rovnováhu, ale jinak šel znovu do sjezdového postoje a tady už ho čeká poslední esíčko do cíle. Sarrazin tam bude hodně vysoko, druhá příčka, ztráta 58, dostává se před Alexandra Omota Kildeho. A jak jsme slyšeli v nějakém tom rozhovoru před dnešním závodem, tak Cyprien Sarrazin zmiňuje, že vlastně se cítí už být a patřit mezi nejlepší sjezdaře, takže to sebevědomí tam je.
Když si vzpomeneme na závody z loňska, kdy tam narazil do té sítě v Kernen S a odřel si tvář, tak tohle to opravdu bylo parádní a uvidíme, jak to pak zvládne při tom klasickém lauprhonském sjezdu. Vincent Kriegmeier z Rakouska. Dlouho jsme neviděl vlastně žádného Rakušana, protože Otmar Stirlinger to otevřel s číslem 1 a časem 1.44.57, který je nyní šestým nejlepším výkonem. Úplně dlouhý let, což je dobře, protože ty lže, když jsou na sněhu, tak vlastně to jede rychleji, než když závodník pouze letí vzduchem, navíc třeba rozbalenější. Protože se pokusí o nějakou vyšší stopu, ale ta nakonec úplně nevyšla, protože ho ta odstředivá síla snesla dolů. Rychlost při nájezdu do Kernen S 105,3. Síly má samozřejmě Kriegmeier hodně. A teď počkáme si na ten výjezd. 78. On ve chvíli, kdy se dostal do toho protějšího, takového toho protikopečku, těsně za tím mesíčkem, tak tam byl na patách lyží, takže on si tam zašlap. Podle mě teda, takže proto ta ztráta narůstá. Superobzáková sekce, po ní znovu přijde čas, kdy bude moct využít toho svého skvělého světového postoje. Hanenšus a sjezdový postoj, rychlost 142,6, tak taky to není nejrychlejší, co jsme tady dnes viděli. Tam jsme viděli 146 km hodině. Tentokrát to bude mimo stupně vítězů, ale nedá se nic dělat. Přesto Vincent Kriegmeier taky předvádí úžasnou lyžařskou jízdu. Těšíme se na něj při dalších závodech i při tom tedy klasickém sjezdu, který jsem zmiňoval. Mají v cíli na devátém místě. Celá velkou ztrátou 1,62. Řekl bych, že to nemusí stačit ani na... Nemusí to stačit ani na první desítku, protože tam se ještě může objevit někdo další, kdo bude rychlejší než on. A tady to přibrždění... Takže přece jenom to přibržení tou pravou nohou bylo trochu víc, než by potřeboval. A pak to ještě chtělo pokračovat v tom záběru dál. Takže jak jsem říkal, mi přišlo, že sedělo s napaták lyží a když se tam dostal do toho protisvahu, tak to tam zmáčklo. Takže vlastně v té chvíli to zpomalil. Tak James Crawford a jej, dají na bohužel, tohle bude pát. Naštěstí přímo na Canadian Corner se dokázal James Crawford zvednout. Kanaďan sice závod dojede, ale tohle to muselo hodně bolet. A myslím si, že to bylo v rychlosti někde kolem 100 km v hodině, takže to určitě zabolelo. Teď vidíte, že při výjezdu z Kernen S závodník má i rychlost 80 km v hodině, přestože při nájezdu do Kernen S měl kolem 90. Ztráta 5,08. James Crawford se tady s tou určitě poučí, uvidíme, jak bude v tom dalším závodě sjezdu, může to v té hlavě zůstávat, že prostě na tom Canadian Corner by mohlo dojít nějaké větší chybě. Teď už si to ale bere především tréninkově, samozřejmě i v plné rychlosti, tak aby si to ještě užil, dal si další trénink. Vidíte, že v tomto úseku dokonce je o 5/5 rychlejší, než byl Marco Oderma. Ale očekejme, že by tam stahoval nějaké sekundy, spíše to bude na úrovni setin a vidíte, že v následujícím mezičase už ani to ne, už to se je trošku horší. Jde o to, že závodníci jdou samozřejmě do jízdy úplně naplno, takové to all in. Teď je na 13. místě, diváci aplaudují a my se doufám podíváme na opakování tohoto
na jízdu. Aha, tak on si přišlápl, že zřejmě. A byl na té vnitřní, vidíte, že teď to vypadalo, že ty lidi se mu kousnou. Naštěstí přes ně nepřepadl. Tak ještě jednou ten pohled na Vinškanté. Tady, klepnutí vnitřní liže do vnější, ta malinko vlastně ztratila ten přítlak nebo ten kontakt se sněhem a poodskočila a v té chvíli už bylo tohleto sportovní neštěstí na světě. Roman Bauman. Valgardén je na tom kratším sjezdu, skončil první desítce, pak při tom klasickém valgardénském sjezdu byl až 28. a z Bormiu nebral žádné body, takže uvidíme, jak Roman Bauman, bývalý reprezentant Rakouska, který startuje za Německo, bude zvládat pokračování této sezóny. Tady to místo má samozřejmě hodně natrénované, je už nějaký svůj 57. závod světového poháru. Teď jsme viděli, že při výjezdu z Krnes, přestože tam přeskočil, zadropoval ten obrázek, tak tam nenajel ani na ten protisvat, takže se nenechal tou rychlostí jakoby vyvést nahoru, prostě to tam víc zahranil. Ztráta narůstá. Roman Bauman už samozřejmě také není úplně nejmladším závodníkem. Ročník narození 1986, to znamená 37 let. Jenom už ta kariéra se chýlí ke konci, ale pořád patří mezi asi nasazenou dvacítku borců. Je schopen brát standardně docela slušné body, ovšem asi nečekejme v jeho podání na vítězství. Bauman v cíli na 12. místě, ztráta 2.02, vidíte, že překonal pouze týmového kolegu Andrease Zandra. Tam budou mít ještě Tomase Tresena, který pojede se 27. a hned za ním ještě je Josef Ferstl, další syn slavného otce. Mezi těmi, kteří tady pojedou, ještě uvidíme třeba Maxánce Muzatona, Adriana Smiseta Sersteda, který má 29. Za chvilku, za pár okamžiků Matia Kase, to už bude vlastně u 15. muže, dle startovní listiny. No a od té 16. do 22. ještě uvidíme třeba Dana Hemetsbergera, Camerona Alexandra, už jsem zmiňoval Gerarda Goldberga, nebo tam pojede domácí Štefan Rožentin, ten má číslo 20. Tak pouze 15 metrů Matia Kaseho, to je zajímavé, protože neletěl nějak extra daleko a drží vysokou rychlost, na Vinškanté to taky zvládlo. Zajímavé, že Matia Kase tady má taky docela dobré vzpomínky. V loni tady skončil na 3. místě a tady si myslím na speedgunu to nebude špatné. 79,5 km hodině, málem se přiblížil k té 80-kilometrové hranici, tedy 80 km za hodinu. A ztráta je 75 setin, tak to bych řekl, že by měla být, nebo že jsem čekal, že bude menší. Florian Schneider na 4. místě, Dominik Paris 5. Matia Kase tady na Anešusu opět jestli ten postoj 143,8. Nejrychlejší byl Dominik Paris v tomto úseku, lehce přes 145 km, jak jsme viděli v velkou grafici. No, pokud ta ztráta bude někde kolem 9 desetin, tak Matia Kase může být velmi těsně u svých týmových kolegů, ať už to bude Florian Schneider nebo Dominik Paris. Na vnitřní liži zavrže mesíčku. 6. místo jde za Dominika Parise. Ztrácí na něj 19 setin. Vidíte, zrovna Dominik Paris tam hnedka tleská stejně jako Florian Schneider. Takže oba dva Italové, kteří už to mají za sebou, možná, že informovali směrem nahoru, co tam Matiu Kaseho čeká.
Tady, říkám, ten to vzal opravdu hodně zpříma. Tauman a který vede průběžné pořadí, tedy Marko Odermatt. Ryan Cochran Siegel ze Spojených států amerických. A dost tvrdý dopad, ale jinak tady přechod z oblouku do oblouku byl hodně pěkný. Další mezičas se blíží a vidíme, jak to nakonec na něm bude vypadat. Tady oblouček ani moc nebrzdil. Je třeba držet tady tu rychlost nad 80 a povedlo se to 81,3. Dlouhý oblouk na levou stranu, hodně to zatíží tu pravou lyži, je to třeba jít správně. Jedna sekunda téměř je nyní ztráta. Byl to někam k Matěji Kasemu, který jel před pár okamžiky. Do první desítky to tedy zřejmě stačit bude, ale na stupně vítězů ne. Šesté místo, osetinu před Matějem Kasem. Aby vydržel na tomto místě. Jednak když jsem před pár okamžiky zmiňoval a po dojetí od Krichmajera na deváté místě, že ho někdo překoná, tak už ho opravdu překonali, protože Krichmajer je nyní jedenáctý. To tedy jak Matěj Kessel, tak i Ryan, to jsem cítil před pár okamžiky. Tady už je další závodník a to Rakušan Daniel Hemetsberger. Bude mít výhodu také v některých informacích, které dostane od svých týmových kolegů. Jinak ale je fakt, že nejlepší z Rakušanů se v tuto chvíli drží na osmém místě a je to Otmar Stillinger, který je s číslem jedna. Hemetsberger je také výborný do superovřích slalomů, takže tam skoro bych řekl, čekejme od něj lepší výsledek, i když teď možná hodně předbíhám, protože i tady může zajet moc pěkně. Skoro nebrzdil, ale možná vlastně až v tom oblouku, když začínal, to znamená nepřibrzdil si před ním, rychlost při výjezdu necelých 80 km hodině. Jejda. Tak tohle to bylo dost divoké a tu levou lyži tam málem nechal za sebou. Hemetsberger pokračuje dál, ale ztráta samozřejmě teď hodně naroste. Musíme si uvědomit, že to bylo v rychlosti kolem 140 nebo 142 km hodině. Tak to teda je něco. Byl tam dost těžký pád, naštěstí odlehčil a se jí vrátil do směru. Teď znovu to bylo dost divoké. Hemetsberger je 16. A uvidíme z opakovaného záběru, co se stalo. Ještě jednou. Tady, ano, už je tam nějaká nerovnost. Malinko to rozhodilo. Nebyl úplně tak zabalen do sjezdového postoje. Tohle to je Skernen S ještě, ale tam to vypadalo hodně divoce. Naštěstí to dopadlo dobře pro Hemetsbergera. Cíl je živ a zdrav. Cameron Alexander z Kanady. Valgardéně při tom prvním sjezdu sezóny skončil desátý. Bormiu dokonce vystoupal na stupně vítězů. To bylo hodně těsně na bránu. A to bylo příliš zpříma. Kanaďané, kteří tady startovali, tak ten Canadian Corner si v uvozovkách teď zažívají neúplně ideálně.
Předtím to byl James Crawford, který tam udělal tu chybu a vlastně po takovém pádu, byť pokračoval dál, tak ten dojel nakonec do cíle se ztrátou téměř 6 sekund, 5.90 to je. Tady Cameron Alexander už ztrácí také téměř ke 2 sekundám. Tady je to místo, kde jsou ty nerovnosti, opravdu třeba tam je hodně čistě a vlastně tu lyži nemít možná úplně tak zatíženou, tak aby ta nerovnost závodníka nerozhodila. Konec, tam je ztráta 23, 16. místo, jde tedy před Daniela Hemetsbergera. To je pro Kanaďany i tedy v tom kanadském oblouku hrozně těžké, tady je to místo. No a je tam nějaká nerovnost, možná pro toho to jakoby nasměrovalo víc té tyči. Ale i tak bych řekl, že on tam v tom úseku jel příliš přímá a měl trošku oblouk delší předtím a potom si to, to by si mohl dovolit jet příměji na další branku, ale ono si to, jak jsem říkal, strašně dobře radí od televize. Jared Goldberg. Sjezdy a super dobří slalomy. Párkrát viděli kousíček za stupní vítězů, třeba i při sjezdu v Kitzbühelu. Začátek měl velmi dobrý, pouhých 17 ztrácel proti mezičasu Marka Odermata, teď jsme viděli přibrždění a vidíme na výjezdu, kolik to nakonec bude. Tady ta rychlost šla strašně dolů, až na nějakých 72 km hodině, když se dostal do té protější, na té protější svah. Takže už bylo jasné, že to nevyžene přes 80. Při výjezdu to tedy bylo 77,6. Tam ztráta 1,51, už to nebude ani na první desítku. A bohužel je tam pád, teď se položil na vnitřní lyži, opřel se rukou o sníh a hned v následujícím úseku minul branku, takže Jared Goldberg bude mít u svého jména DNF u sjezdu číslo 1, který náhradou za Beaver Creek. Možná by byl raději, kdyby se jel Beaver Creeku, přece na ten severoamerický sníh je zvyklejší a možná i na celou trať, než jet dvakrát Lauberhorn. Další závody se pojedou zítra a pozítří, to znamená, sjezdaři si přijdou na své opět v těch podobných časech jako dnes. Stefan Rožentin v této sezóně byl nejlépe desátý ve Valgardéně v tomto závodu. Jinak ale pár let zpátky tady dokázal ve Wengenu zajet na nějaké 7. místo, takže určitě trať zná velmi dobře. Podmínky jsou ale prostě po každé trošku jiné. Vidíme, že hodně agresivně tam jede, podobně jako třeba Marko Odermatt. On skoro moc nebrzdí a klidně se tam opře rukou. Ovšem při výjezdu má pouze rychlost 74,7 km hodině a to je málo. Takže vlastně jenom v tomto úseku číslo 2 v sekci ztrácí 1 sekundu a 47 centin. Rožentin tady byl na stupních vítězů dokonce minulý rok, ale v superbřím slalomu. Tohle bylo hodně daleké a taky hodně doprava, takže musel udělat ještě o oblouček víc. Rychlost 142,4 km hodině. Maximálka jeho. Krásný skok, čistý, bez toho ztráta narůstá. Na první desítku může zapomenout, bude rád, když bude do 15. Alespoň prozatím. Teď je 16. A myslím si, že se ještě třeba objeví někdo z borců, který dokáže překonat.
Tak super, dobří salon se pojede zítra, sjezd pozítří, aspoň taky, takový je plán. Už ale sledujeme Daniela Dankelmayera z Rakouska. Ztráta tady také už narůstá na 1,24. Certain to do that again, and today it's not perfect like Bormio, but it's a good run. I think we'll see after the race which place, but I think it will stay like this. We'll see. Odi did a perfect run, yeah. 5 tenths. I don't have 5 tenths on my boots, I just have, yeah, two more tenths better. But Odermatovi, yeah, Odi, yeah. Zajel perfektní jízdu a já jsem těch 5/10 opravdu potáh neměl, abych to dal. Ale jinak říkal, no trošku jsem se bál, jak to dopadne, podmínky nejsou takové jako v Bormiu, ale je to skvělé, druhé místo je parádní a asi už to i tak zůstane. Matěj Baje. Tak je to. Velká divočina, přesto je tam ztráta pouze 19 sekundy, což je 8. nejrychlejší průjezd s tím prvním úsekem. Ovšem víme, že tady na té trati se prostě rozhoduje někde jinde, třeba právě v Kernen S. No, šlo to pod 70, tady to nedostane přes 80 km hodně při výjezdu, už je to jisté. Tak je 2:02 u Matěje Bajeta. Je prostě moc. 19. příčka. No, nádherný záběr, i to, jak ta liže poskakuje na sněhu. Úžasné. Rychlost nějakých 130 km v hodině a takhle to s tím závodním. A on taky mává. 19. příčka bude trošku zklamáním, ale teď pojďme dál. Christoph Innhoff vyjel na trať. Innhoff letěl docela daleko, téměř ke 40 metrům. Je ztráta na prvním mezičasu není vůbec špatná na to, kolik vlastně Innhoffovi je.
ale zkušeností on má na rozdávání tady na této trati taky leco zažil i v předcházejících letech. Ročník narození 1984, podobně jako Adrien Theo, který půjde na řadu po něm. Je to něco, čtyřicátníci na trati a bojující s těmi nejlepšími. Není o tom pochyb. 8 desetin ztráta už je trošku víc, potřeba by to někde na poslední mezičasu a teď tam vidíme 1.10 na tom dalším úseku. Už to bude někam za desítku a možná no, někam k desítce. Víme, že na desátém místě Nils Hinterman má ztrátu 1.52, tak snad už to i Christoph Innehofer moc nestratí, když síly mu ubývají. 40-letý sportovec prostě třeba tolik sil už nemá. V cíli je to 2.02. 14. příčka. U curlingu by v případě, že by někomu bylo 40 let, to by byl takový ideální curlingový věk. Na to patřit mezi nejlepší na světě. Přestože tady jenom Frnál patří mezi nejlepší na světě, ale na vítězství už to prostě není. Takže tady prostě věk hraje proti tomuto sympatickému závodníkovi. No a jsme zvědaví na Adriana Thea, což je věkově úplně stejný muž, tedy také téměř 40-letý borec. Ve své kariéře startoval 300krát ve světovém poháru. To je číslo. Stále nepřestává. Prostě dokud mu to jezdí a dokud bude jezdit do 30 nejlepších, tak proč by dál nepokračoval, pokud bude rychlejší než někteří jeho francouzští kolegové, tak se dál udrží v reprezentačním týmu. Teď jede hodně vysokou stopu, také v jeho prospěch. Podobně jako u Dominika Parise hovoří především úžasné zkušenosti, ale řekl bych, že tady přibržoval příliš mnoho u Kernan S. Ten výjezd bude hodně pomalý. 77.7, bylo vidět, že už z toho má velký respekt. Adrien Theo na 20. místě, tak nakonec vlastně i za Christophem Innehofrem. Přednost tam není. A tady vidíte, jak moc tam brzdil před Kernan S. On ještě vlastně brzdil i předtím, když jel doleva, teď už jel vlastně doprava a bylo tam příliš velký respekt. Jak jsem říkal, prostě možná už se bál toho, že by se tam nevyšel, že by trefil. Něco. Bryce Bennett tady gratuluje Marku Dermatovi. A Dominik Paris tam na malou chvilku sedl a zabral mu to místo. A nebo to nebyl Dominik Paris, tak možná jeden z nich. No. Jdeme dál. Alexi Moni ze Švýcarska. Alexi Moni se ztrátou 1.37 na poslední mezičasu. Je to na úrovni třeba Christopha Innehofera, to znamená někde kolem 15. místa. Alexi Moni v cíli na 11. místě, to je super výsledek pro toho, který startuje s číslem 25.
možná nebyla úplně perfektní jízda, ale to tady možná neměl nikdo, až na Marka Odermata, který ve všech úsecích byl úplně nejrychlejší. Ne, v sektoru číslo 3 nebyl, tak pozor, v sektoru číslo 3 byl nejrychlejší Florian Scheidr, který tam jel o 16 sekund rychleji než Marko Odermatt. A Florian Scheidr měl hodně pomalý začátek, 19. příčka v prvním sektoru, ale pak už to zlepšoval a proto je taky na 4. místě průběžného pořadí. Maxence Mouzaton. Nájezd Karnen S 78,3 km hodině u Maxence Mouzatona. Tak pár bodů to bude, ale asi ne tolik, se kterým by mohl být Maxence Mouzaton spokojený. Nebudou to body z první desítky, to už je v tuto chvíli jisté. Závěr 17. pozice průběžného pořadí. Tomas Dessen. V roce 2020 ve sjezdu byl na 3. místě, jak jsme viděli. Z tohoto údaje. Sjezdový postoj, také pár obloučků těsně před nájezdem do Karnen S. Šlo to k 70 km hodině té nejnižší úrovni a to znamená, že už to pak nerozjede. Tam to ten závodník potřebuje na nějakých 74, aby se dostal přes 80. Otázka je, jestli třeba už to vůbec na tomhle tom povrchu jde, že to měli ti, kteří startovali dřív, trošku jednodušší a lepší. 42,6 km hodině, to je velmi slušná rychlost, mohl by tam zase něco získat, anebo aspoň udržet svou ztrátu na této úrovni. No, 1,90, bude to někam k 20. místu. No, těžké to bylo. 24. pozice za Tresenem, tam ještě uvidíme Josefa Verstla. Ten jede vlastně přímo za ním, protože má číslo 28. Nádherná studie toho, co všechno to dělá s lyžařem. V chvíli, kdy jde v té rychlosti přes 120 km do nějakého oblouku, nebo 100 km, no, to je v jiném úseku. Z těch 142, tak tam závodníci jdou ve sjezdovém postoji víceméně přímo a nemusí tolik zatáčet. Do
Valgardeni. Josef Fersl na sebe upozornil tím, že v tom prvním sjezdu skončil na šestém místě. Tady bohužel ne ta první mezičasová dost velkou ztrátu a podívejte se, co ty nerovnosti s ním dělají, jak se dostal dost pod tu ideální stopu. Takže při nájezdu do Karnes nebude mít tak vysokou rychlost, jak by potřeboval. 101 km hodině, zase nemusí tolik přibržďovat. Zkušenosti má a teď 71, to šlo nejníž, takže to na 80 se nedostane, ale je to rychlejší, než to měl třeba Tomáš Dresen před pár okamžiky. Pátá, pátá příčka, to znamená, je velmi blízko týmovému kolegovi Tomasi Dresenovi, je to jednu pozici za ním, ztráta na něj je něco kolem 40 sekundy. Po další době se dostaneme k norským závodníkům, je tam Adrian Smyset Sjerstedt. Tady to jde k 80 km hodině, takže norský reprezentant může pokračovat dál a s docela malou ztrátou na ty nejlepší. Teď sice po dopadu to Florian, you did a great run, not enough for the podium, but you look very happy. Florian Schaeder, tedy italský závodník, který zatím na čtvrtém místě. I don't know, the first part was not so good. I have to analyze that for the Rodo race on Saturday, so but the lower part was very, very good, so I hope I can make a great result today. Did you watch the Audi run? Yeah, of course. It's amazing. It's amazing. It's at the moment, I don't know how he can make this, but we will try it the next races. Se znovu na Sjerstedta, který je nakonec 25. To znamená rozdělil tu německou dvojici. Tady je Micha Chrobat ze Slovinska. Ztrácí už téměř 2 sekundy, už to vypadá, že ti závodníci později startující budou. A pozor, tak to vypadalo také na podobný pád, jako jsme viděli u jednoho z amerických závodníků. Takže kdo to byl? To
byl podle mě... Podle mě Jared Goldberg, anebo to byl možná Kanaděn. No nevím, jeden z nich a Jared Goldberg vlastně, protože on pak následující bránu minul. A tohleto tady se stalo nejspíš i Michu Hrobatovi, takže i on skončil. No a Marko Odermatt dál vede před Cyprem Sarazenem, Alexandrem Omotem Kildem. Stupně vítězů jsou podle mě naprosto jasné.